plastic bag, drifting through the wind, wanting to... Takže ahoj, toto bude nový Seroš, příběhy Garyho a Larryho. Garyho a Tommyho. Tyjo, on si pořád plete moje jméno. Kde seš, aby jsem tě nezašlap? Takže toto bude moje představení. Tady jsem před tebou, natáčej mě. Já se jmenuji Gary, je mi asi tak 15. Je mi asi tak 3 roky. Kde jsi? Je tady. Tady, no přesně. Je mi asi tak 3 roky, vážím půl kila a měřím půl milimetru. No a teď asi vám řeknu příhodu, jak jsem se naučil mluvit a jak jsme se potkali s Lenim. Ne. Já si doteď nepamatuju jeho jméno. S Tonym. Bylo to v jednom létě, kdy jsem se jen tak poflakoval u nějaké jídelny. Jenže on tam přišel a skoro mě zašlápl. Naštěstí ho nějaká ženská zastavila. No a víte, jak to chodilo. Prostě mě zachránil a ta ženská mu řekla, ať se o mě stará. No, dal mi lektvar, abych začal mluvit. Bylo to to nejhorší, co jsem kdy udělal. To mluví samozřejmě sarkasticky. No. Měl jsi někdy nějakou vážný vztah? No. Bylo to asi na jaře. Já už si nepamatuju její jméno. Byla to, jo, už si pamatuju, Mary, a ze všeho ne, ale rozvedli jsme se kvůli tomu, že strašně ráda jedla likéry. Takže já ona denně chodila do domu nalitá a já už jsem to nemohla vytrpět. Počkej, takže se to jmenovala celým jménem? Mary, Berry, a říkal jsem jí přes dívkou likéry. Ano. Jo, no, tak to tvá Mary Berry nebo Mary Carey, samý likéry. A teď něco o tobě, povídej. No, já tady tak trošičku máme skin holky, protože to nejde změnit, takže... Nechá se dlouhý vlasy, fuj, stýpku jeden. A co to tamhle dělá ten glowstone? Počkat, nejdřív se jdeme podívat na ten glowstone, pak teprve proskoumáme tamhle tu podivnou chajdu. Au. Co to je divná chajda? Tamhle je ta chajda. Neutopíš se, Gary? What the fuck, to jsem ještě neviděl. To si ze mě děláš srandu, to jsem ještě neviděl. A protože jsou iron bloky. A to jsem ještě neviděl. Kdo viděl jednou tohleto, že byste uprostřed jezírka spadli do obrovitánské džungly? Tak napište do komentářů prostě. Že ty jsi na mě zase vlez bez mýho vědomí? Ne. Nevlez! Co, za koho mě máš? Je, tam to vypadá jako ve svinčíku. Co to je? Krásný dům. Pes je jablok! Je, pes! No. To snad ne, já mám hodně rád pejsky, pusť mě tam. Je, ahoj pejsku! Ahoj pejsku! Co si nemenuješ nijak? Ty budeš do rohu a necháme tě sedět. Postel! Máme svoji vlastní postel. Kámo, já si lehnu do pece. Ulov mě. Tak tam nic není. To netopí. Crafting, krásné dveře. Nic u sebe. Co je asi dole? Pojď. Au. Prostě žijeme. Au. Už jsem dole, pojď. Tohle to asi roztěžíme, ty celý se jednou. Koukej. Já se jdu vykoupat. Jo, a nevadí, když... Koupací kotel, ale jde to taky. Do ty úplně vlevo nechoď, tam jsem se právě pomočil. Vrať, jde ty úplně vpravo. Kovadliny, large chest, and dvě ender chestky. Je, vajíčka! Zkus dát skeletona a wolfa vedle sebe, třeba budou velcí kamarádi. Co víš? No... Zkus to, nejsme žádný... Skeleton a pes k sobě moc nejdou. Nejsi žádný výzkumník. Pane,
bože, a já jsem... Každý ví, že vlk žere všechno, co je z kostí. A já jsem vždycky ho měla rád, vlka. No nic. Ty vodu, měli bychom mu trochu pomoct. Ne, v pohodě to zabil. No. Přidáme mu, že jo? Přidáme mu tady... Teďka, a víš co? Teďka budou jeden na dva skeletony. A víš co? Ty by se směl stát úplně... Oni ho zabili, to musíme... On je po tobě! Budou po mně, tam, už jdu po něm, už jdu po něm, už jdu po něm! Spavni Wolfe, spavni Wolfe, spavni Wolfe! Ty mě zachrání! Výborně, Wolfe! My teď, kde jsme vzali ty vajíčka, ale... Zachránili nás. A od teď vyhlasuji nový několikatidílný seriál, který nese jméno... Gary a... Tony! Yeah! Naschledanou příště, lidi! Ha, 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 děkuji za hlednutí. Čauky. Ono se to sežral všechny kosti. No tak! Jo, ochočili jsme si pejska. No tak, kámo! Kámo! Budeme tady muset potom nějak tak trošičku... Takže, čau v příštím díle. Děkuji za zhlédnutí všem pro Garyho, to znamená hodně. Volte mě, jmenuji se Gary, číslo 23. Čauky! A nechtěl bys radši like? Jo, to postačí! Prozatím. Ahoj! Co ten pes dělá tam? Nic, tak nazdar. Pořádně se rozloučíme. To se nesluší, abychom se nerozloučili. Hele. Ahoj! Zaber mě taky, zaber mě taky! To nejde. Už mě viděj! Jsem popová hvězda! Jo! Vidíte mě tady na jeho pravým rameni? Takže čau příště! Ahoj, těším se! Jmenuji se Gary, nezapomeňte, lajkujte, či volte! Ahoj! Nazdar!